Ahoj všem, zdraví vás Honza Koller. V Malé Vídni bude probíhat nábor dětí do místního FK Šumperk. Tak neváhejte a přiveďte své děti na tento nábor. Mají tady skvělé trenéry, výborné zázemí a myslím si, že by to vaše děti mohlo zajímat. Poznají nové kamarády, naučí se něco z fotbalové abecedy, naučí se všestrannému pohybu, tak si myslím, že to je dobrý nápad. Tak se mějte hezky a sportu zdar, fotbalu zvlášť. Ahoj.